Jeli jsme obcí Bezděkov u Trutnova a dojeli jsme až nakonec do míst, kde začíná panelovka vedoucí nahoru TS44 a TS43. My se dneska vydáme od této křižovatky doleva směrem k TS52B a TS53 a hlídeme si tyto dva objekty. Je ráno 18. ledna 2017, minus 8 stupňů pod nulou, tak snad se mi podaří udělat pěkné záběry a udělat pro vás další zajímavý dokument. Já vás opět vítám u dalšího dokumentu o našem československém předválečném opevnění. V dnešním díle se podíváme na dva pěchotní sruby TS-52B a TS-53. No spíše by se dalo říct, že se do těchto míst vrátíme, protože jak možná víte, vy co sledujete moje videa od úplného začátku, tak já jsem v těchto místech už jednou natáčel. Jednalo se o jedno z mých úplně prvních videí. No a v komentáři jsem uvedl některé nepřesnosti a samotné zpracování videa bylo bez střihu a nebylo příliš kvalitní. Z toho důvodu jsem se rozhodl video krátce po jeho zveřejnění smazat a dnes po více jak 2 letech se do těchto míst vracím, protože si myslím, že tyto dva objekty TS-52B a TS-53 si opravdu zaslouží kvalitnější a lepší zpracování. No já se nacházím v místech asi 20 metrů od křižovatky, kde začíná ona panelová cesta. A přesně v těchto místech, v této stráni za mnou, se měl nacházet vchodový objekt tvrze Poustka. Ta tvrz Poustka měla být zadána až v roce 1939. A já než dojdu k prvnímu objektu TS-52B, tak bych vám o této tvrzi chtěl říct některé základní informace. K zadání dělostřelecké tvrze Poustky po Stachelbergu druhé největší na našem území mělo dojít až v roce 1939. Tvrz tak skončila jen ve stádiu projektu na papíře a na jaře roku 1938 proběhlo pouze vytýčení jednotlivých objektů v terénu. Existence samotné tvrze však nebyla v počátcích vůbec jistá. Během několika let bylo její projektování několikrát zastaveno, znovu přepracováno i přejmenováno. První průzkumy terénu probíhaly už v roce 1935 a společně s francouzskými odborníky byla vybrána náhorní plošina s bezejmenou kótou 658 metrů nad mořem v prostorech pomyslného trojúhelníku mezi obcemi Slavětín, Bezděkov a zaniklé osady Poustky. Z rozhledny nad Slavětínem je plánované umístění tvrze Poustka dobře vidět. Jedná se o támhletu zalesněnou náhorní plošinu, tedy onu bezejmenou kótu 658. Společně s tvrzí Stachelberg, který bohužel odsud není vidět díky mlze, měla palebně postřelovat Libavské sedlo a palebně pokrývat linii opevnění na Trutnovsku. Ještě v roce 1938 bylo rozhodnuto, že tvrz bude mít pouze jediný dělostřelecký objekt, a to výsuvnou a otočnou věž se 2 10-centimetrovými houfnicemi a ponese jméno Slavětín. Následující rok bylo projektování tvrze zrušeno a nedlouho poté opět obnoveno, tentokrát se však již počítalo i s dělostřeleckým srubem pro 3 10-centimetrové houfnice s výstřelem směrem na západ. Do roku 1938 byla sestava všech srubů tvrze ještě několikrát přezkoumávána a měněna a konečná podoba byla schválena až 17. května tohoto roku, přičemž byl změněn také název v konečném znění Poustka. Po dokončení se měla tvrz skládat tedy celkem z 10 tvrzových objektů spojených rozsáhlými podzemními chodbami v délce přibližně 2 kilometrů. Jednalo se o 5 pěchotních srubů, 2 dělostřelecké sruby, 1 výsuvnou a otočnou věž pro 2 houfnice,
jeden minometný srub a jeden vchodový objekt. Pravé křídlo tvrze Poustka postřeloval TS-44, který měl ve své kopuli umístěné dvojče těžkých kulometů směrem nalevo, tedy k tvrzi. Objekt byl z toho důvodu, že se jedná o přímého souseda tvrze, vybetonován ve třetím stupni římské odolnosti. Díky členitému a svažitému terénu bylo značnou nevýhodou tvrze velké převýšení objektů na pravém křídle. Například výškový rozdíl mezi vchodovým objektem a dělostřeleckou otočnou věží činil rovných 100 metrů. Z důvodu příliš hlubokých výtahových šachet tak bylo projektované podzemí rozděleno do dvou úrovní. Západní část podzemí tvrze měla být zdvižena 46 metrů vysokou vyrovnávací šachtou, opatřenou výtahem s kolejnicemi i schodištěm. Celkový počet osádky tvrze po jejím dokončení měl činit 700 mužů a další dvě roty vojáků byly určeny pro boj na povrchu. Zhruba 200 metrů od plánovaného vchodového objektu tvrze Poustka jsme už došli k prvnímu pěchotnímu srubu TS-52B, který má krycí název Na skále. Na první pohled si už můžete všimnout, že objekt je značně poničen vnitřním výbuchem. Oba objekty, které dneska navštívíme, tak jsou takto poničeny. V jednom z mých předchozích videí jsem vám již říkal, že stavební úsek Petříkovice je sice z celého Trutnovska nejdokončenější, ale zároveň také nejzničenější. Já vám k tomuto objektu nejprve řeknu některé základní informace a poté si vezmu kameru do ruky a uděláme společně prohlídku nejprve horního a poté spodního patra, respektive toho, co z toho interiéru zbylo. Izolovaný pěchotní srub TS-52B na skále byl vybetonován mezi 8. až 15. dubnem roku 1938, a to jako první z celého stavebního podúseku Petříkovice a zároveň také jako úplně první pod ženijním skupinovým velitelstvím 6 Trutnov. Ačkoliv měl být objekt po dokončení tvrze Poustka přímý její soused a tudíž se u něj předpokládala také intenzivnější dělostřelecká činnost nepřítele, nebyl přesto vybetonován ve třetím stupni římské odolnosti. Projektanti se v tomto případě spokojili pouze s druhým stupněm. Důvodem je masivní skalnatý hřeben, který objektu z čelní strany poskytoval dostatečnou ochranu a tak by zvolení vyšší odolnosti znamenalo pouze mrhání prostředky, materiálem a toliko důležitým časem. Betonáž levostranného srubu si tak vyžádala celkem 1014 metrů krychlových betonu. Po dokončení objektu tvořilo plnopočetní posádku celkem 22 mužů, kteří měli svými hlavními zbraněmi ve střelecké místnosti, tedy protitankovým kanónem a dále pak dvojčetem těžkých kulometů postřelovat intervalovou překážku vedoucí k TS-53, která byla v těchto místech tvořena jako těžká protitanková. Důležitá byla také pomocná dělostřelecká pozorovatelna pro tvrze Stachelberg a Poustka, která byla umístěna ve zvonu pro lehký kulomet. Pětistřílnový pěchotní zvon byl osazen 10. srpna, avšak později za okupace Němci vytržen a odvezen. Zároveň při trhání zvonu byly vytrženy také střílny hlavních zbraní. Poté byla provedena zkouška odolnosti odpálením nálože v týlovém patře objektu a následně byly vyjmuty i všechny střílny pro lehký kulomet na ochranu prostoru před vchodem a na ochranu střílen hlavních zbraní. Z pancéřových prvků tak na objektu dnes už nic nenajdeme. Pojďme se nyní společně podívat do nitra samotné pevnosti. A pojďme se už podívat do interiéru objektu. Já doufám, že s tou kamerou nebudu moc klepat, abyste z toho něco měli. Když se tady podívám, tak budu muset přeskakovat tu armaturu a ty kameny a tu napadanou suť. Tak možná se to občas zaklepe. A tady už vidíte, jako v každé vstupní chodbice těžkého opevnění, tak tady už je otvor pro nasávání, to, kudy se vháněl do objektu čerstvý vzduch. Měla zde být ještě mřížka, ta se zde nedochovala. A tady poté chodová střílna. A tady už je vybrání, kde měly být umístěny pancéřové dveře.
Tady vidíte, že je ta suť všude napadaná. A zde je vybrání pro záporu. Jsem měl ty dveře, pancéřové dveře zapřít i proti výbuchu. Mimochodem ještě k těm pancéřovým dveřím. Ty pancéřové dveře měly uprostřed takové okénko, takový nouzový výlez. To kdyby došlo následkem toho výbuchu k zapříčení dveří, nebo prostě by nešli otevřít, tak posádka mohla opustit objekt tím nouzovým výlezem. No a tady už je první střílna pro lehký kulomet, která měla chránit prostor před vchodem. Vidíte sami, ta střílna samotná se tady nedochovala, je zde jen otvor. Ta střílna byla Němci vytržena, pravděpodobně v důsledku toho vnitřního výbuchu, tak došlo k popraskání a okolo té zdi, okolo té střílny, takže nebyl problém tu střílnu z toho dostat, z toho betonu. Tady je vybrání pro úplné otevření druhých pancéřových dveří. Ty druhé pancéřové dveře měly být umístěny zde. Je zde zas pro ně vybrání. A tady opět zápora na druhé pancéřové dveře. No a tady už se nacházíme v interiéru objektu, takže můžete vidět sami, jak to zde vypadá. Jsou zde rozbourané ty vnitřní cihlové příčky. Byly rozmetány a rozbourány tím vnitřním výbuchem, který byl v týlovém patře. Jsou zde dochovány i zbytky nebo ty roztrhané rámy dveří. Ty odsaď nikdo neodnášel, protože čemu by mu byly takové poničené rámy. Ten objekt je, dá se říct, celkem dál od civilizace. A tady v těch místech se mělo nacházet stanoviště velitele objektu. A tady v těch místech tady byla ubikace pro dva poddůstojníky, kteří vlastně to byli dělostřelečtí pozorovatelé. V tom zvonu byla pomocná dělostřelecká pozorovatelna pro tvrz Stachelbergy Poustka. Takže zde měli takovou místnostku, kde se neměli postele, které se střídali. Zde to stanoviště velitele a zde naproti tady se měla nacházet telefonní ústředna. Ten obrys z těch místností, jak zde byly řešeny, tak je dobře vidět i na stropu. Tady ty vnitřní příčky. Ani ty cihly nikdo nerozebral, nerozkrát, jak říkám. První nejbližší dům je odsud asi 500 metrů a to je spíš nějaká chata. Kde nikdo jen tak nebydlí. Tady je prostor, kde měl stát voják, který chránil, hlídal tu vstupní chodbičku. No a tady, když pokračujeme dál, tak tady můžete vidět roztrženou podlahu tím výbuchem vnitřním, který byl v týlovém patře. Takovou to mělo sílu, ten výbuch. Tady vidíte tloušťku té podlahy. No a v těchto místech zas můžete vidět podle stropu, jak byly řešené ty místnosti. Konkrétně tady, tak tady se měla nacházet sklad munice pro protitankový kanón. Protitankový kanón byl zde, kde byla střelecká místnost, která podlahu nemá vůbec. Snad tam něco vidíte, když tam tou kamerou takhle malinko nakouknu.
a zde měly být schody do týlového patra. Ty jsou střižené, ale vidíte, že zde jsou, je to vybrání pro kolejnice, na kterých se měly nacházet nádrže na vodu. Ta voda byla dále sváděna na potřebné místa samospádem. V týlovém patře například na toalety a umývárny. Silná nálož umístěná v týlovém patře objektu způsobila prolomení podlahy a stržení schodiště. Do týlového patra se tak podíváme pouze prolezením úzké štěrbiny vzniklé odtržením části týlové stěny od zbytku objektu. I když je to trochu ohubu, jediná šance, jak se dostat do týlového patra, je touto škvírou. Ta podlaha ve střelecké místnosti je stržená výbuchem a tak se vlastně rovnou ocitneme ve spodním patře, tedy v místech, kde měla být strojovna a filtrovna. Tak pojďme dovnitř. Pokračujeme prohlídkou týlového patra. Zde touto štěrbinou jsme se dostali dovnitř a tady vidíte už prohlou armaturu směrem ven, zapříčinil ten vnitřní výbuch. Tamhle měla být střílna na ochranu prostoru před vchodem. Samozřejmě tam není. A tady je z druhé strany té vstupní chodbičky, jak byla ta díra pro nasávání, tak zde je pokračování toho potrubí. Zde bylo kolenem ten vzduch svedený dolů do spodního patra, kde se má nacházet už strojovna a filtrovna. Ta podlaha je stržená v této místnosti, v těchto dvou místnostech. A vy můžete vidět, jak to zde vypadá. Zde v týlovém patře, tady je pokračování na objektu a tady je to bojové, to horní patro, kde jsem vám natahoval ruku, abyste něco viděli sem. A teď už jsme vevnitř. Tady jsou ty vytržené střílny hlavních zbraní, takže zde měl stát ten kanón protitankový a zde dojíče těžkých kulometů. Tady jsou ještě vidět odpad těch vystřelených nábojnic, ta roura, která se sváděla do diamantového příkopu. No a zde ve spodním patře tak jsou vidět tyto díry, ve kterých měly být konzoly pro ten exhaustor, který odčerpával zkažený vzduch, odsával z té strovny a filtrovny. Půjdeme se podívat dál do interiéru. Bezpečné to teda zde opravdu není. Nicméně nejsem z cukru. Můžete vidět. Jsme v místech pod tou protrhlou podlahou. To vypadá takto. Z spodního patra. V těchto místech mělo být to schodiště, to je strhlé. No a tady je omská. V těchto místech měly být toalety. Na zdi je ještě vidět vybrání, kde měly být uchycené ty nádrže pro splachování a zde měla být příčka mezi těmi záchody. V těchto místech, v tomto prostoru pod zvonem, tak zde měl být sklad pohonných hmot. A zde byly sudy s tím palivem do toho diesel agregátu. A tento prostor byl oddělen od těch toalet dveřmi. Na těchto místech naproti toalet, tak tady je ještě tady vybrání ve zdi. Zde měla být nádrž na vodu a zde měla být žlab, kde si muži po vykonání potřeby mohli omýt ruce.
Dáme se do toho prostoru pod zvonovou šachtou. Je to zde zasypané, vidíte sami. Samá suť všude. Ta podlaha. A tak to vypadá. Pohled do týlové patro. Respektive, co z toho zbylo. A tady vedle té omsky, tak tady se má nacházet místnost. A zde byl umístěn zemní telegraf. Tady bylo to schodiště. A my se půjdeme podívat do další části toho týlového patra. Tady je strop dochován. To je vlastně, se nacházíme pod tím místem, kde nahoře byly strhlé ty přepážky, jak bylo stanoviště velitele. No a v těchto místech, v této místnosti, tak zde přepážky nebyly. Tato velká místnost sloužila jako ubikace mužstva. No a v těchto místech, to jsou tady místa pod vstupní chodbičkou, tak zde měl být umístěn skladován proviant. Vidíte, tady jsou to kamení, po kterým jsme přeskákali do objektu. A zde posádka měla konzervy uskladněný. Proviant. V těchto místech je zde ještě dobře patrný obrys. A v těchto místech se nacházela studna. Vrtaná studna, která měla hloubku 65, necelých 65 metrů. Takže to máme týlovému patru. Ten objekt je opravdu poničen, tady se toho opravdu moc jako obdivovat nedá. Vidíte sami. A ještě jednou se podíváme na tu protrženou podlahu z tohoto pohledu z týlového patra. Samá armatura. Ještě jednou se můžete podívat, jak to vypadá v místech pod proraženou podlahou. Myslím, že samotná trhavina nebyl žádný drobeček. Nicméně k samotnému výbuchu se mi nepodařilo dohledat a zjistit více informací. Jisté je pouze to, že se jedná o německé zkoušky odolnosti v době okupace. Samotná trhavina byla s největší pravděpodobností umístěna v místech studovny a filtrovny pod střeleckou místností. Zohyzdění a tak říkajíc vytěžení pancéřových prvků objektu Němci však nemění nic na tom, že byl srub v září 1938, tedy v době nejvyššího ohrožení republiky, stavebně dokončen, vybaven a připraven k obraně československého státu. Čtyřcentimetrový protitankový kanón byl namontován a stejně jako vedlejší dvojče těžkých kulometů měl ve skladech k dispozici dostatečné množství potřebné munice. Horší situace však byla s dieselagregátem a ventilátorem vzduchu, které se do objektu instalovat vůbec nepodařilo. Přesto by byl objekt schopen určitou dobu nepříteli odolávat a pozdržet ho. Mějme na paměti také i fakt, že i když bylo naše pohraničí prošpikované špiony, stav dokončenosti a vybavenosti v interiérech objektů ve většině případů Němci znát nemohli. Masivní skalnatý hřeben dobře skryl objekt před nepřátelským pozorováním, případně i postřelováním.
V nedávné době bylo okolí objektu navíc vyčištěno od náletových dřevin a tak si můžeme dnes dobře ukázat, jak je ten objekt v terénu umístěn, kde je vlastně přimknut k tomu skalnatému hřebenu, který ho kryje. Ačkoliv se jedná o přímého souseda tvrze Poustky, tak byl objekt vybetonován ve druhém stupni římské odolnosti. Ve třetím stupni římské odolnosti byl však vybetonován následující objekt, ke kterému máme namířeno, tedy TS-53 na Výhledech. Než se k tomu objektu dostaneme, tak bych vám ještě rád řekl něco o těch překážkách mezi oběma objekty. Od roku 1938 po současnost se zde krajina a lesnatost příliš nezměnila. Velkou měrou se na tom podílel místní chov dobytka. Díky rozsáhlým loukám zde bylo proto nutné vybudovat překážku těžkou protitankovou, jejíž průběh je v terénu dodnes stále dobře patrný. Intervalová překážka mezi TS-52B a TS-53 byla zvolena jako betonový práh se zapuštěnými ocelovými sloupy a v září roku 1938 byla kompletně dokončena. Překážku svojí palbou pokrýval srub TS-52B, který kontroloval celý prostor mezi oběma objekty, částečně pak také lehký kulomet umístěný ve zvonu objektu TS-53. Stojíme už u druhého objektu, který dnes navštívíme, u TS-53 na Výhledech. Na první pohled už možná vidíte, že ten objekt je poničen daleko víc než předešlý 52B. Ten objekt je vybetonován ve třetím stupni římské odolnosti, což znamená, že ten výbuch musel být daleko větší. Týlová stěna objektu byla tím výbuchem vymrštěna před objekt. Pro zajímavost mohu uvést jen tloušťku té stěny střelecké místnosti, která činí 125 cm. Je zajímavostí, že interiér objektu je dochován daleko lépe. Například schodiště a podlaha v interiéru nejsou strženy. No, uvidíte sami. Já vám nejprve řeknu některé základní informace k objektu a poté si opět vezmu kameru do ruky a uděláme si prohlídku jeho interiéru. Už samotný krycí název pěchotního srubu TS-53 na Výhledech nám napovídá o jeho umístění a následně pak také o jeho bojovém využití. Z objektu je skutečně výborný výhled na celé Petříkovické údolí a dále potom také do předpolí objektů na protějším svahu z uzávěru Debrné. Objekt TS-53 na Výhledech. Vidíte proč na Výhledech? Tady je krásně vidět, jak pokračuje linie. Tady v těch místech by měl být někde TS-55. Tamhle v tom lese TS-56. A tady na vršku TS-57 až TS-59. TS-59 už je zas na druhé straně toho svahu. A to je ten objekt, jak je zničený úplně totálně. A tamhle už pak je údolí uzávěr Debrné. A tamhle pak vzadu vidíte Rýchorský hřeben. Projektanty byla tato výhodná pozice v línii pochopitelně patřičně využita. V pěchotním zvonu byla umístěna pomocná dělostřelecká pozorovatelna pro obě přilehlé tvrze Stachelberg a Pouska na celý uzávěr Petříkovice. Výhodné umístění objektu na pozici s dobrým výhledem mělo pochopitelně i svá negativa. Dominantní a dobře viditelné místo mohlo být lehce napadeno nepřátelským dělostřelectvem. Z tohoto důvodu byl zvolen třetí stupeň římské odolnosti. Jak již bylo řečeno, pomocná dělostřelecká pozorovatelna umístěna ve zvonu objektu TS-53 zde měla skutku výborný výhled na celé Petříkovické údolí. V jednom z mých předchozích videí jsme byli na protějším svahu u objektů TS-57 až TS-59 poblíž zaniklé obce Debrné. Já nevím, jestli si to dokážete dobře představit, ale kdyby zde nebyly ty stromy, tak je nádherný výhled, jak pokračuje celá linie až dozadu ke Krkonoším. Při dobrém počasí je nádherný výhled
na Sněžku. Úkolem pěchotního srubu TS-53 však nebylo pouze navádění dělostřelecké palby. 24členná osádka měla svými hlavními zbraněmi v klasickém složení protitankového kanónu a dvojčetem těžkých kulometů postřelovat blízký protitankový příkop a navazující intervalovou překážku. Betonáž samotného objektu probíhala od 22. do 28. dubna 1938, přičemž bylo mezi bednění uloženo celkem 1310 metrů krychlových betonu. Následně proběhla instalace hlavních zbraní, pro které se stihlo naskladnit i požadované předepsané množství munice. Diesel agregát ani vzduchotechniku se však stejně jako u TS-52B nainstalovat nepodařilo. Stojíme už ve vstupní chodbičce, tedy v místech, kde ta vstupní chodbička byla, protože moc patrné to už není, poznat to můžeme pouze, že se zde nachází tato díra, tento otvor pro nasávání, kdy se dovnitř vháněl čerstvý vzduch a poté zde je střílna na ochranu toho vchodu. Tady jsou věci, ty jsou moje. Tady nechám, schovat se mi je nechtělo. A tady už je vybrání pro první pancéřové dveře. Tady je vybrání pro záporu na ty dveře. A ta vstupní chodbička vlastně vedla tady, kde tady je ten přetlakový, protitlakový prostor SAS. A tady už je vybrání pro druhé dveře. Pro druhé pancéřové dveře. Mně je to šikovně vymyšlené, protože vlastně, když někdo otevřel dveře, vcházel nebo vycházel ven z objektu, tak neutekl všechen ten pracně vytvořený přetlak. Takže se nejdřív otevřeli první dveře a poté druhé. Ještě jednou vstupní chodbička. Její zbytek. A podíváme se dovnitř teda už. Takže vidíte, že opět tím vnitřním výbuchem ten interiér je poničen. Je to zde podobné jako u TS-52B. I to rozvržení těch místností. Začneme třeba tady. Tady je vidět, tady jsem opět podle stropu poznáme, jak zde ty místnosti byly. A zde se nacházela telefonní ústředna. Ty příčky, opět to tady je hromada sutí a ten výbuch to všechno tady rozmetal. A z těch příček zbyla pouze hromada cihel. Jo, takže tady bylo to telefonní ústředna, zde vedle se nacházel prostor, kde stál voják u té vchodové střílny a hlídal ten vchod a zde naproti už to bylo rozdělené na dvě místnosti. V této místnosti se nacházel sklad munice pro ten protitankový kanón. A zde v těchto místech tak bylo stanoviště velitele. Dá se to poznat i podle toho, že ty místnosti s osobami tak mají to oplechování z té čelní strany objektu. Podíváme se do druhé části. Vidíte, je to podobné jako u té 52, s tím rozdílem, že ta podlaha se v této části dochovala, není proražená ze spoda a máme tu schodiště, kudy za chvíli se budeme podívat do týlového patra. V těchto místech se nacházela ubikace pro dělostřelecký poddůstojníky.
jak víme, tak v tom zvonu tohoto objektu tak byla umístěna pomocná dělostřelecká pozorovatelna pro tyto pozorovatele. Zde byl potom prostor, opět můžete vidět, že jsou zde vidět zhruba i podle toho stropu, jak ty místnosti byly řešeny. V tomto prostoru byl sklad munice pro lehký kulomet do zvonu a pro střílnu pro lehký kulomet, který byl umístěn ve střílně na ochranu těch střílen hlavních zbraní. Já vám tam nakouknu, ale tam nic asi. Ta stěna tam není, ta je vytržená tím výbuchem a opět zde chybí samotná ta střílna pro lehký kulomet. Jak jsem říkal, tak je to způsobené, že vlastně tím výbuchem tak došlo asi k uvolnění. A vidíte, že ta stěna je popraskaná, tak nebyl problém tu střílnu z toho betonu z té stěny vytrhnout. Vidíte to popraskání masivní betonové zdi. Tady je vchod do střelecké místnosti. V těchto místech se byla střelecká místnost a nacházely se zde hlavní zbraně toho objektu. Takže uspořádání bylo klasické. Zde byl umístěn kanon protitankový spřažený s těžkým kulometem a zde vedle něho po levé straně dvojče těžkých kulometů. Plechování zde dochovalo trochu částečně a ta podlaha v této místnosti je opět stržena. A tady ta týlová stěna, ta stěna s těma střílnama, tak skončila v diamantovém příkopu. Ty střílny těch hlavních zbraní tak byly pochopitelně ještě před tím výbuchem vytrženy. Takže se ještě můžete pát jednou do těchto prostor z tohoto úhle. Opět podle toho stropu se dá poznat taková ulička po straně různé místnosti a zde to je podobný. Dochované schodiště do týlového patra. Opět jsou tu ty dvě díry pro kolejnice, na kterých byly umístěny nádrže na vodu. V interiéru objektu se dochovala i podlaha. TS-52B má v těchto místech podlahu proraženou ze spoda. Cihlové příčky se nám zde dochovaly. Opět si můžete všimnout, že zde je podle toho oplechování na stropu poznat, jak zde jednotlivé místnosti byly řešeny. Já stojím zrovna v místnosti, která byla určena pro dva dělostřelecký pozorovatelé, kteří měli pomocnou dělostřeleckou pozorovatelnu umístěnou ve zvonu. Ta šachta se nám dochovala, protože ten zvon nebyl osazen, ale jak vidíte sami, tak v dnešní době je zasypaná bordelem, který sem po válce navozili místní. Pojďme se podívat do onoho slíbeného týlového patra. Takže vidíte, že interiér toho spodního patra, ačkoliv je teda o trošku lepší než u 52B, ale stejně je podobný všude cihly napadaný. Samá suť. Tak nakoukneme nejdřív do těchto míst. Tady už budeme vidět, že se nachází omska. Tady ještě dochovaná příčka i zbytek futer poničených. No a tady jsou ty roztrhané příčky rozmetané.
Tady je prostor pod tou zvonovou šachtou. V těchto místech skladovali granáty do těch granátových skluzů. A ten strop můžete vidět, že je poničen. Taky hodně. Tady je to schodiště a tady oplechování. Tady byla místnost. Je to poznat i podle stropu. A v těchto místech byl zemní telegraf. V této místnosti telegrafista. Tady ještě jednou ta příčka. Ono tady blbě svítí to slunce, takže možná to nebude tak kvalitní ten záběr. Uvidíme. No tady pod schodištěm se nachází studna vrtaná a hloubka toho vrtu ze studny činí 59 metrů. A tady ještě ve zdi dobře patrné vybrání pro to oběhové kolo čerpadla. No, to čerpadlo bylo umístěno nad tou kovovou konstrukcí. Podíváme se teda do další části. No a v těchto místech, stejně jako 52B, tak se nacházela ubikace posádky. Nicméně tato část, ta byla ještě rozdělena několika příčkami. Je to možná tady vidět na stropě, že tady byly příčky, takhle jak ukazuju baterkou, a v těchto místech to vedlo pod vstupní chodbičku, tak v těch místech se nacházel sklad pohonných hmot, tam byly ty sudy s palivem do toho agregátu. Tato velká místnost to byla teda ta ubikace osádky, kde vidíte, že plechování zde. Sice zrezlé jak to, ale... A v těchto místech se nacházel sklad pro protitankový kanon, munice pro protitankový kanon. No a z té ubikace poté byl ještě vstup do jedné místnosti, do jednoho prostoru, opět pod vstupní chodbičku, a v těchto místech se nacházel sklad proviantu. Když se podíváte, tady nakouknem, tady to bylo také rozděleno příčkou, kde byl oddělen ten sklad proviantu a sklad pohonných hmot, a tam je ta propadlá střelecká místnost a pod ní střevná filtrovna. Tady je ta týlová stěna, respektive zbytek suť z týlové stěny. Čekám, až se to zaostří. Tak. No a opět tady cihly z příček na zemi. Zde ještě se můžeme podívat, tady měl být ten sklad pohonných hmot. Tady je ta týlová stěna. Strojovná filtrovna pod tou spadlou podlahou.
to vypadalo v těchto místech, kde byla ta ubikace a posádky, sklady potravin, munice, pohonných hmot. No a tady ještě jsem vám neukázal, když ono tam toho asi, jestli tam mám vlíst, a zde se měla nacházet ta filtrovna a strojovna zároveň. Tady je spadlá podlaha. No, tam ani nepolezu. Zde všude cihly. Takže to bychom měli k tomu týlovému patru a k té prohlídce toho objektu. Můžu vám říct, že daleko líp by se mi povídalo a vyprávělo a provádělo objektem, který je dochován, kde jsou ty příčky dochovány a kde to není jako tady. Prošli jsme si poničený interiér objektu TS-53 na výhledech. Zapomněl jsem vám ještě ukázat, že v těchto místech naproti toaletám se měla nacházet umývárna. Tamhle v tom rohu jsou ještě vidět díry, v kterých byly umístěny konzoly a na nich nádrž, spotřební nádrž na vodu. Hned vedle se nacházel žlab, tam si mohla posádka umýt ruce a v těchto místech pak za mnou tady se měla nacházet skřínka, kde byl umístěn vařič a je tam ještě vidět výduch na ten zkažený vzduch z vaření, na ty páry. No, myslím, že stojí k zamyšlení a myslím, že nejen pro mě, taky důvod těchto zkoušek. Vždyť, když se nad tím tak zamyslím, tak kdyby k nějakému bojovému konfliktu došlo, tak přece nemohlo dojít při boji k umístění nálože v interiéru objektu. Když kdyby k takové situaci došlo, tak samotný objekt a osádka už museli souboje být dávno vyřazeny. Nevím, těžko říct, možná se to časem dovíme, až se dostanou na povrch nějaké další zatím neobjevené archiválie, nějaké výsledky, vyhodnocení, uvidíme. No já se teďka, vylezu zpátky na povrch a vydáme se k protitankové překážce a doufám, že tam bude něco vidět, protože opravdu je dneska hodně sněhu, takže aspoň část té překážky uvidíme. Přibližně 50 metrů od poničeného objektu TS-53 na výhledech přechází obvodová překážka na překážku intervalovou, která byla v tomto případě zvolena jako těžká protitanková. Holá krajina bez stromů umožňovala nepříteli nasadit těžkou bojovou techniku a tak bylo přistoupeno k nejúčinnější, avšak také nejdražší protitankové překážce, tedy k vyhloubení protitankového příkopu. Tento druh překážky se díky vysoké pořizovací ceně umístěval do vzdálenosti maximálně 150 metrů od objektů. Betonovou stěnu příkopu po levé straně objektu TS-53 se však zcela dokončit nepodařilo. Její délka činí pouze 70 metrů, přičemž dalších přibližně 30 metrů už se táhne pouze samotný výkop. Po dalších několika metrech se protitankový příkop mění na betonový práh pro zapuštění ocelové jehly. Tento práh poté klesá dolů do údolí, do míst před sousední srub TS-54 nad dráhou. Natočit prohlídku TS-54, TS-55 a TS-56 mám do budoucna taky v plánu. Nicméně to až se mě podaří kontaktovat majitele a domluvit otevření objektu, protože ty objekty jsou uzavřeny a nejsou volně přístupné. No my stojíme v protitankovém příkopu, který postřeloval TS-53, který je asi 60 metrů od nás. No můžete vidět, že díky sněhu tak z něho moc velká část vidět není. Tady je akorát ta betonová zeď, jinak je vidět pouze jeho obrys. Nicméně já jsem v tom sněhu natáčel záměrně, i když
jsem ani nečekal, že toho sněhu bude až tolik. To se musím teda omluvit, ale natáčel jsem záměrně, protože si myslím, že ta zasněžená krajina, ty zasněžené objekty a celkově to zimní prostředí, tak má takovou svoji specifickou atmosféru, takové svoje zimní kouzlo. Nicméně, já jsem to video prostříhal různýma záběrama a fotkama, které jsem natočil, když tady ten sníh nebyl, a nafotil, takže určitě nejste ochuzený o to, třeba jak tento příkop vypadá. No a doufám, že se vám moje video líbilo a v dnešním díle jsme si teda přiblížili TS-53 a TS-52B, které jsou poničeny vnitřním výbuchem. Nicméně v tomto videu ty objekty aspoň na rozdíl od posledních TS-57 a už vůbec TS-59, který není ani poznat, že tam ten objekt byl, tak v dnešním díle jsme si ty objekty aspoň trošku mohli ukázat, aspoň trošku se z nich něco dochovalo. Tak jak jsem říkal, doufám, že se vám to video líbilo a že jste se dozvěděli některé nové a zajímavé informace a budu se na vás těšit u dalšího dílu putování po našem opevnění na Trutnovsku. Naschranou. Jednou krásný pohled z tohoto místa. Se nemůžem divit, že v obou objektech 53 52B byla umístěna pomocná dělostřelecká pozorovatelna.